Rychlostní silnice R48 Frýdek Místek obchvat a rychlostní silnice R56 Frýdek Místek připojení na R48. Statutární město Frýdek Místek leží v Moravskoslezském kraji na řece Ostravici a bylo původně tvořeno dvěma městy. Ke spojení Slezského Frýdku a Moravského Místku došlo v roce 1943. Obě historická centra byla renovována, a tak Frýdecký zámek s náměstím a Místecké náměstí Svobody patří k vyhledávaným turistickým cílům. Frýdek Místek je ale také přetíženým dopravním uzlem. Není divu, kromě toho, že se zde přes řeku propojují obě poloviny města, v Místku se také protínají dvě důležité komunikace tohoto kraje. Silnice 1/56 spojující Ostravu s atraktivní rekreační lokalitou Beskydy a silnice 1/48 vedoucí z Bělotína do Českého Těšína. Svůj podíl na nárůstu transitní dopravy má i pár kilometrů vzdálená automobilka v Nošovicích. Dopravní situace je kvůli těmto aspektům nesnesitelná. Plánované stavby R48 Frýdek Místek, obchvat délky téměř 9 kilometrů, a R56 Frýdek Místek, připojení na R48 délky skoro 2,5 kilometru, řeší tuto situaci. V naší vizualizaci vám tyto stavby blíže představíme. Schematická mapa v levém dolním rohu vám pomůže zorientovat se a bude také zobrazovat polohu kamery. Stavba R48 Frýdek Místek obchvat začíná v místě současného provizorního připojení provozované R48 na silnici 1/48. V těchto místech je také navržena první část mimoúrovňové křižovatky Olešná, která na novou komunikaci napojí ulici Příborskou. Jedná se o rozloženou křižovatku, jejíž druhou částí je připojení R56 na R48 a třetí část se nachází na rychlostní silnici R56, označovaná jako MUK Sviadnov. Hlavní trasa je v místě křižovatky vedena částečně v zářezu, a to v kombinaci s protihlukovými stěnami zajistí minimální vliv provozu na okolí. Poblíž křižovatky vznikne i nová točka autobusů a nové propojení ulic Nad Přehradou a Na Hrázi. Následuje most, který trasu obchvatu převádí přes údolí řeky Olešné a chovný rybník Arnošt. Délka přemostění respektuje migraci živočichů v okolí vodního toku. Za mostem se trasa noří do zářezu a na nový obchvat se zde napojuje druhá námi představovaná stavba. Přesuňme se tedy na stávající rychlostní silnici R56 před vjezdem do Frýdku Místku ve směru od Ostravy. Zde se trasa stavby R56 Frýdek Místek připojení na R48 odpojuje mimoúrovňovou křižovatkou Sviadnov. Ta bude vybavena protihlukovými stěnami výšky 3 až 4,5 metru v délce téměř 600 metrů. Nová komunikace podchází větev křižovatky i přeložku místní komunikace a pravým obloukem se odklání od původní trasy, aby se vyhnula zastavěné části Frýdku Místku. Následuje most přes řeku Olešnou, jehož délka činí 21 metrů. Nová R56
stoupá na násypu, který je vybaven protihlukovou stěnou. Ta pokračuje i na nejdelším mostě této stavby. Je to estakáda o 8 polích a délce 283 metrů, kterou R56 překonává znovu řeku Olešnou, ulici 17. listopadu a ulici Příborskou. V okolí estakády bude ulice Příborská výškově upravena. Zároveň je na ní navržena nová styková křižovatka, která tuto ulici připojí do malé okružní křižovatky. V té se propojí ulice 17. listopadu, silnice 2/473, silnice 3/4848, ulice Kvapilova a nepřímo ulice Příborská. R56 za estakádou pokračuje na vysokém násypu a mostem délky 72 metrů překračuje ulici Kvapilovu. Krátce za mostem se trasa rozděluje do dvou větví, které tvoří druhou část mimoúrovňové křižovatky Olešná. Na této křižovatce se stavba R56, připojení na R48, připojuje na naší první prezentovanou stavbu R48 Frýdek Místek obchvat. Ten následně překračuje ulici Palkovickou a je veden na násypu, jehož levá strana je vybavena protihlukovou stěnou. Trasa křižuje přeložku místní komunikace, prochází okrajem zahrádkářské osady a pokračuje v přímém úseku přes městskou část Bahno. Silnice ještě překročí místní komunikaci a Hodoňovický náhon a už se blížíme k dalšímu významnému objektu této stavby. Mimoúrovňová křižovatka Frýdlantská připojuje silnici 1/56 na obchvat prstencovou mimoúrovňovou křižovatkou. Tato křižovatka má minimální nároky na stavbou zabrané území. Protože se hlavní trasa nachází na násypu, jsou i zde navrženy protihlukové stěny. Za křižovatkou následuje další významný mostní objekt, který silnici převádí přes záplavové území řeky Ostravice. I tento most splňuje požadavky na volný průchod živočichů, protože zalesněné inundační území pod mostem tvoří přirozenou migrační cestu. Komunikace pokračuje na násypu a mostem přechází ulici na Baštici. Trasa prochází areálem obalovny a dvěma mosty překračuje potok Baštice a polní cestu. Za nimi se obchvat zařezává do svahu kopce Hůrky a již se dostáváme k nejdelšímu mostu této stavby. Tato estakáda má délku 441 metrů a převádí komunikaci nejen přes silnici 3. třídy, ale hlavně přes chráněné území, přírodní památku, profil Morávky. Za estakádou obchvat pokračuje na násypu, který je oboustranně osazen protihlukovými stěnami. Nová silnice dvěma mosty přechází přeložku místní komunikace a ulici Slezskou. Obchvat pravým obloukem prochází okrajem lesního celku Kamenec. Do přírodní památky však nezasahuje. Před posledním mostem na hlavní trase se nová komunikace vykříží s místní vodotečí, lesní cestou a s železniční tratí Frýdek Místek Český Těšín. Plánovaný obchvat Frýdku Místku se postupně přibližuje k původní silnici R48, na kterou se ve svém závěru připojuje mimoúrovňovou křižovatkou Dobrá.
Nový obchvat Frýdku Místku i jeho nové propojení se stávající silnicí R56 nejenže zpříjemní cestování po obou komunikacích R48 i R56, ale hlavně odvede transitní dopravu mimo zastavěné části Frýdku Místku. Tím dojde ke zlepšení životního prostředí v dotčených částech města.